50. silo jako víno, od 50. se už trpí, ale to je chyba moje, že jsem to přepálil, no. Co je smutný, že mi prasknul rám na 25., takže jedu 25. s prasklým rámem, no. Že čekám, jestli vydrží nebo nevydrží. Co počasí vyhovuje? Počasí je super, trať je super, já to tady mám hrozně rád. Minulý rok jsem byla ale na krátkej. A tě s těma kružili, tak jsme se s měli, že dneska budeme zase robit herečku. Jo, dobrý, jedna držka, jinak v pohodě. Až to natočený. Dobře. Dá se to, no. Jako každoročně, blbě. Nějaký defekt jsi měl? Ne, defekt jsem neměl, ale na 20. ve sjezdu jsem páčku dotentoval. Vypadal mi tam na pístek, co tlačí. Tak tam mám kousek tušky od jedné paní a gumičku tady hozenou, až mi to nevypadne a jedu. No, tady ten jeden, je matičku. Matičku z toho. Oši, máme defekt. Že děkuju. Myslím, že už tady zůstanu. Říká Kaťka. Tunel byl super, akorát jsme zjistili, že na konci není žádný vlák. Bo. To zklamání. Už by byl konec. 68 km mám, tak to už dost. Dobře. Požral jsem gil pod kopcem. Relativně jak rychlík, ale relativně, no. Spadl jsem na přehazovačku. Asi jako dalších 150 jiných. Už je kousek. Můžeš to vrát. Mně taky. Thank you.
Dávaj, no. A choď, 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 neseď, choď, stoupni. Já nemůžu stoupnout. Obě dvě? Já jsem ti tolikrát říkal, ber si to magnesko. Já ho beru. Dej si pomalej, těžkej. Už máš kousek. 12. 10 kiláčků máš do cíle. Vládneš. Dej si těžkej. Jeď ho, jeď ho. Liduje rozmát. Dej si těžkej. Nejdřív jsem píchl teda teďka, na 17. kilometru mě prasklo lanko, tak ještě uvidíme, co bude do konce. Nejhezčí závod Jižní Ameriky. Já to zbožňuju toto. A já to miluju. Už jedu druhou trasu za sebou. Druhou trasu vole vedu, furt. To už je? To už je, že? Ty jsi na mě počkal. To jsem měl tušit. Já jsem to měl obejít vrchem.